Vítáme vás u dalšího dílu magazínu Národního vinařského centra. Dlouho jsme se neviděli a tak se těch témat naskládalo opravdu hodně, tak pojďme rovnou na to. Takže co je nového v hnutí Wine in Moderation? V hnutí Wine in Moderation je toho za posledního půl roku opravdu hodně a teď to vidíme úplně zblízka tak, jak to je nejvíc možné, protože jsme spolu pořádali setkání tohoto hnutí tady u nás v České republice, konkrétně v Mikulově. Přijelo za námi vlastně 15 zástupců z různých zemí, včetně organizátorů, další byli připojeni online a vlastně ve dvou dnech probíhala nejdříve valná hromada a potom setkání řídícího výboru. No a pracuje se tam na spoustě tématech. Vlastně ti jednotliví zástupci potom prezentují, co se děje v těch jednotlivých zemích. A řekla bych, že asi tak nejaktivnější jsou vlastně v této době Španělé a Italové, kdy Italové vlastně mají už 4 národní koordinátory, tak jak my jsme tady národní koordinátoři pro Českou republiku, tak v Itálii už jsou 4. No a když se vrátím k těm Španělům, tak Ignacio, což je jeden z těch hlavních členů, který je i v představenstvu Wine in Moderation, tak ten byl velmi aktivní a ptal se nás vlastně na to, jak to vypadá tady u nás v České republice, že se velmi živě zajímají i o tématiku spotřební daně a nabízel pomocnou ruku v rámci nějaké argumentace, případně podkladu, takže věřím, že i s ním budeme častěji v kontaktu. A jinak to považuji za extrémně důležité, že se vlastně podařilo, že řídící výbor Wine in Moderation přijel za námi osobně, protože doposud jsme se s nimi potkávali jenom online přes obrazovky a to jistě chápete, že není nejideálnější cesta, takže dneska už se vlastně známe osobně společně s dalšími kolegy z Národního vinařského centra, s jednotlivými zástupci států a myslím si, že nám to velmi pomůže i v šíření té myšlenky víno zodpovědně, kam určitě zveme všechny vinaře a jsme rádi za to, že už máme první odvážlivce, kdy myslím, že můžeme zmínit, že úplně první bylo zámecké vinařství Vzenec a teď se připojil i Bohemia Sekt, kteří už jsou tedy podporovatelé této myšlenky víno zodpovědně a hlásit se můžete i další vlastně na webu vinozodpovědně.cz, případně pište, volejte a šiřme tuto myšlenku dál. Možná bychom mohli zmínit den Wine in Moderation. Ano, blíží se vlastně druhý ročník, bude v listopadu a my se budeme na něj taky připravovat tak, abychom tuto myšlenku rozšířili i na našem vlastně trhu. A teď si říkám, že jsem neřekla ty nejdůležitější témata, které se tam probíraly, tak asi nejvíce času se strávilo na tom, že se vlastně připravuje program, online program, který vlastně vypracuje v jednotlivých kapitolách pro různé sektory to, jak přistupovat k celé této myšlence, protože zní to velmi obecně, víno zodpovědně, ale vlastně rozpracovávají se jednotlivé kroky, ať pro gastro, pro vinaře, pro obchodníky s vínem a teď to se potom budou dát online šířit dále jako takový ucelený nástroj a vytvoříme tak vlastně cestu, jak se dostat k jednotlivým zástupcům v tom vinařském odvětví a školit je vlastně v tom šíření téhle myšlenky. Možná ještě bychom mohli zmínit cenu, kterou Wine in Moderation dostalo. Ano, je to tak. V Portugalsku se vyhlašovali místní takový jako oskaři, asi nemusím úplně říkat cenu, jak se jmenovala, a hnutí Wine in Moderation získalo toto ocenění právě za zodpovědnost inovace, to, které přináší právě do našeho vinařského sektoru. Takže ano, tam předávali se i oskaři. Tak z Mikulova se přesuneme ještě více na jih, a to do Vídně. Kláry, ty máš za sebou relativně čerstvě víkend na Vievinu, kde jsi byla součástí United Nations of Blue Frankish, jestli to říkám správně. Tak. Co je to celé za projekt a co jsi prezentovala? Možná si někteří vinaři vzpomenou, že jsme o té akci hovořili, získávali jsme vlastně vinaře právě na tuto akci. Byl to vlastně bar, který, opravdový bar, který byl velmi dlouhý, tuším, že měl kolem nějakých 7 metrů, na kterém byly vyskládané konkrétně 103 lahví frankovek, které si mohli hosté na Vievinu ochutnat a porovnat tak vlastně k této odrůdě, kterou, jak víme, Rakousko se snaží procpat do světového tisku jako opravdu skvělou odrůdu, která by se měla řadit svým charakterem těm všem známým mezinárodním odrůdám, jako je Cabernet, Merlot nebo Pinot Noir, tak aby se vlastně ukázalo, jak ta odrůda pracuje v různých teroá. A na tom jednom místě tak mohli
zúčastnění degustující ochutnat vlastně vína ze severu až na jih v podstatě, od Německa, České republiky, Slovenska, Slovinska, Maďarska a Rakouska samozřejmě. Takže těch vín tam bylo opravdu hodně, navíc se v prezentacích střídali i různí vinaři, takže vlastně předávali nějaké své pocity o tom, jakým směrem vlastně se Frankovka v těch konkrétních regionech ubírá. Já myslím, že je to úplně výborný nápad spojit vlastně Frankovky všech zemí, spojte se, tak je to určitě dobrá cesta, ale nejsem si jistá, jestli úplně všichni budou vědět, co je to Vievinum, tak jestli můžeš jenom tak v krátkosti nastínit, kdo tam třeba chodí, proč je být na takovém místě důležité. Tak Vievinum je vlastně nejdůležitějším vinařským festivalem pro rakouské vinaře, je vždycky jednou za dva roky. A jak doufám, že už všichni o tom slyšeli, pokud ne, tady, tak určitě doporučuji se podívat, protože se toho veletrhu opravdu účastní všichni vinaři, teď možná 98%, nechci úplně, jako, aby mě někdo chytal za slovíčko, ale bylo tam přes 550 vystavovatelů, z nichž řeknu opravdu 95% bylo rakouských vinařů. A vlastně v těch jednotlivých místnostech, kde jsou ti vinaři se skupení, si můžete vedle sebe ochutnat za účasti vlastně samotných vinařů, a to slavných otců i jejich nastupujících synů. Takže opravdu tam během těch tří dnů potkáte ty slavná esa a jejich nástupce. Ať už jsou to vinaři z Wachau, jako je Prager Knoll, nebo slavní vinaři Gesselmann z Burgenlandu a různí jiní. Prostě jsou tam všichni na jednom místě a podělí se s vámi rádi o své zkušenosti, pokud se k ním proboxujete, tedy přes samozřejmě spoustu degustujících. To je jedna jako velmi důležitá část toho festivalu. A to, co je důležité možná pro nás a proč jsme byli my účastni, nebo co vidím já jako to největší pozitivum, že vlastně za tou prací stojí samozřejmě Austrian Wine Marketing Board, který, jak všichni víme, je velmi aktivní v vezvaní těch správných lidí, kteří následně potom píší ta správná slova o vínech z Rakouska. A díky tomu se vlastně na tenhle ten festival dostává velké množství Masters of Wine, kteří jsou opravdu koncentrovaní na jednom místě, ale i skvělí someliéři. Přišel k našemu stolu třeba Raymond Thompson, který je vlastně aktuální, velmi úspěšný someliér světový, a nesčetně Masters of Wine, kteří vlastně procházeli ta vína i třeba dvakrát tam zpátky, zapisovali si spoustu poznámek, takže myslím, že proto, abychom se dostali opravdu do hledáčku světových degustátorů, tak to bylo extrémně, extrémně důležité. A musím poděkovat těm osmi vinařstvím, které vlastně do toho s námi šly, protože to vyžadovalo od nich i vůbec rozhodnutí jako prezentovat svá vína vlastně v takové velké konkurenci všech ostatních vín. Ale musím říct, že ještě, když jsme říkali, že budeme dneska struční, tak myslím si, že to je důležité, že vlastně to nebyla konkurence, bylo to naopak vlastně hrozně jako příjemné, vlastně všichni prezentovali ta vína, všichni ochutnávali a byli všichni hodně otevření právě těm různým stylům, takže bylo to opravdu jako United Nations, taková olympiáda ve Frankovce. Tak ti moc děkujeme za tu reprezentaci a jak si říkala, děkujeme vinařům, kteří do toho s námi šli, a těšíme se na další podobné akce. Další důležitou akcí, kterou každoročně pořádáme a která zaměstnávala celé Národní vinařské centrum, byla Grand Prix Vinex. Naši, řekneš nám, jak to dopadlo? No, já myslím, že to dopadlo skvěle, protože nejenom, že soutěž proběhla podle plánu, byl obrovský zájem vinařů poslat nám vzorky. Je to vlastně už 31. ročník, takže my jsme rádi, že si Grand Prix Vinex drží už takhle dlouho tuhle úroveň. Degustátoři vše ochutnali a vybrali vítěze, které jsme vlastně předávali v druhé polovině května, už po druhé v Mendelově skleníku, v krásném novém zrekonstruovaném prostoru, kam i letos přišlo kolem stovky lidí. Ochutnávali jsme ta nejlépe vlastně oceněná vína, předávali jednotlivá ocenění a gratulujeme teda ještě jednou Honzovi Garčicovi do Pavlova, který získal absolutního šampiona, a panu Bunžovi za vlastně kolekci.
I těm všem dalším oceněním gratulujeme a co je pozitivní, takže pokud vy se budete chtít setkat s víny z Grand Prix Vinex, tak je najdete u nás na e-shopu anebo taky v doplňkové kolekci v Salonu vín. Další důležitá informace, která se týká Salonu vín, je, že máme už otevřeno i v neděli, takže neváhejte a zavítejte strávit krásné nedělní dopoledne degustací našich vín. Přesně tak. A v salonu střídáme doplňkové kolekce, takže tu stříbrnou část, která tam byla, řekněme, těch prvních pár měsíců, téměř půl roku, doplňují vína oceněná v našich soutěžích. Tak Kláry, na co se tam můžeme těšit? Já jsem vybrala jenom tři z těch vín. Prvním vínem, na které se těším vždycky, je Chateau Radigne, klasický sekt, který je vyrobený pouze z hroznů z České republiky, který je opravdu velmi typický a navíc extra brut, takže za skvělou cenu, takže to je vždycky moje doporučení všem someliérům, jak bojovat proti proseku. Dejte si na skleničku. Tady je to perfektní víno, které se stalo šampionem šumivých vín právě na Grand Prix Vinex. A protože je léto, tak jsme zařadili i rosé. Frankovka rosé je od Kateřiny Šílové a ta získala jedinou velkou zlatou medaili v kategorii růžových vín. A v neposlední řadě se vrací do hry i Vlašák od Tichých. Loňský šampion, takže máme ho v salonu znovu. Tentokrát získal vlastně cenu hejtmana Jihomoravského kraje v soutěži baltických vinných trhů. Přesuneme se k dalšímu tématu, a to je vzdělávání, klíčová činnost Národního vinařského centra. Zatímco ty klasické programy, které znáte, úvody do degustace, školení degustátorů, to všechno probíhá, tak letos máme radost, že se nám podařilo zařadit do programu nové masterclass s novými vlastně lektory. Kláry, pojď nám je představit, co už proběhlo a na co se můžeme těšit. Tak my jsme připravili vlastně takový projekt pěti masterclass s různými hosty, některými starými známými, některými novějšími. Ta první proběhla, byla zaměřená na vinohradnictví s Vilémem Krausem, kterého asi netřeba představovat. A čeká nás vlastně marketing s Martinou Fojtu, což určitě doporučujeme všem. Martina se na to moc těší, sbírá všude podklady a píše, jak to bude skvělé. Takže bude pro velký zájem, jsme se rozhodli vlastně snížit počet účastníků jenom na 20, ale přidali jsme jeden termín, takže určitě se přihlašte. A co se týče problematiky vinařství, tak tam nás čeká degust nebo masterclass s Mojmírem Baroněm na téma Brettanomyces a s Milošem Vidlářem budeme řešit použití sudů na bílá vína. No a v neposlední řadě ikona someliérství Ivo Dvořák přijede a naučí nás, jak správně prezentovat víno. To vlastně není novinka, to už je kurz, který tady několikrát byl a vždycky byl velmi oblíbený, takže jsme rádi, že Ivo souhlasil a přijede i letos. Dalším tématem, které rezonuje nejenom tady u nás v NVCčku, je téma pivy odrůd. Na pivy odrůdy jsme uspořádali masterclass v březnu, která byla, myslím, extrémně zajímavá. A následně probíhalo ve Valticích i setkání výboru Pivy International, na kterém se domluvilo, že další ročník soutěže Pivy International se bude hodnotit právě u nás. Přihlásilo se přes 200 vzorků z Rakouska, Německa, z Itálie, ze Švýcarska a samozřejmě z České republiky a my moc gratulujeme vítězům. Jedna mezinárodní soutěž za námi a my už máme plné ruce s přípravou další mezinárodní soutěže. Podílíme se totiž na přípravě Enofora, nejenom soutěže jako takové, ale při Enoforu se tradičně pořádá i konference. Tak koho se ti podařilo získat pro tuhle konferenci? Byla to určitě společná práce našeho celého týmu. My na téhle akci spolupracujeme se Svazem vinařů. To téma je Chardonnay a nebude tedy samozřejmě chybět zástupce z Francie. Přijede Louis de la Brosse, který bude hovořit o použití sudů, různých typů sudů, vypálení a teroa a jak vybrat ten správný sud z bernářství François Frère. No a ale nechtěli jsme vlastně prezentovat to, co možná už všichni tolikrát ochutnali, Burgundsko a rozhodli jsme se, že budeme hledat inspiraci vlastně v okolních státech, kde Chardonnay také rezonuje a pozvali jsme mladé vinařství Jilk
mladého vinaře Morice Jilka, který se Chardonnay věnuje, bude prezentovat svoje sekty a tichá vína z regionu Pfalz. Je to velmi prestižní vinařství, které prodává svá vína za vysoké ceny. Takže určitě nejenom tedy to, že by, nechci říct, že by to byl nějaký ukazatel kvality, ale určitě je to ocenění za dlouhodobou práci, kterou už jeho otec se Chardonnay a Spinoty tedy dělal. A myslím si, že můžeme doplnit, že vlastně vinařství Morice Jilka je čerstvě členem VDP. I to je vlastně ocenění jejich kvality. Dalším hostem bude Stefan Čepe, což je generální manažer dvou vinařství Knížete z Lichtenštejnska. Jedno sídlí v Lichtenštejnsku, jedno v Rakousku, takže to jsou vlastně další dvě země, další dvě teroár. Z kterého úhlu pohledu se podíváme na odrůdu Chardonnay a zapomenout nesmíme na domácího speakera. No tak bude to nikdo jiný než Jara Gala, který Chardonnay už tradičně pěstuje a myslím si, že vyrábí jedna z opravdu velmi zajímavých vín. Bude skvělá, že se podělí s námi vlastně o svůj pohled na tuhle odrůdu. Degustovat zase budeme jak šumivá, tak i tichá vína. A možná můžeme říct, že jedním z degustovaných vín bude na porovnání i šampaň, takže uvidíme, jak to dopadne v degustaci šampaň vedle pálovského Chardonnay. To zásadní, co můžeme zhrnout, je, že se nám podařilo dát dohromady opravdu skvělý panel těch mluvčích, kteří k vám budou promlouvat. Místa jsou omezená a budeme rádi, když se všichni přihlásíte, ať už na našem webu, anebo přímo na webu enoforum.cz. A to bylo poslední téma, Kláry, tak já ti moc děkuju, že jsi udělala čas na magazín. Vám děkujeme za to, že jste nás sledovali a budeme se těšit zase příště. Naschledanou. Mějte se hezky.